Noční můry 2. Takové sny vám říkají, že s danou osobou ještě nemáte ukončené odpuštění a usmíření a uzdravení vztahu a bylo by dobré se nad tím zamyslet a odříkat to. Stejně tak situace mohou něco symbolizovat, co jste nepřijali, nepochopili nebo nedokončili. Nejlepší je, když si ráno hned uvědomíte, že dobře, toto asi ještě nemám zpracované. I když si myslím, že to mám zpracované, zřejmě to zpracované nemám. Která moje část to ještě chce zpracovávat? Co ve mně nebo mimo mě ještě potřebuje? Čas a pozornost v daném tématu, aby můj spánek mohl být klidný, harmonický, nabíjející a aby moje ráno bylo usměvavé a svěží. Položte si tyto otázky a odpovědi zase přijdou prostřednictvím jiného snu, pocitu, čtení, hovoru, prostě kvantové pole vám odpověď pošle.